No, já mám ne, ale vy tam děláte takový parodující fotografie na to, co dělají celebrity nebo známí lidi, že jo? Aspoň z toho, co jsem tak vyrozuměl. Ale já jsem třeba dělala i na paní Schillerovou, jak tam je s tím pávem, jo? Tak já jsem se posadila s takovým velkým psem. A pod to jsem napsala, že Schillerová s pávem, Bubílková se psem a zadarmo. No ale tak vás to baví. Jo, jo, tak je to takový doplněk, jako že bych se tím chtěla živit, tak to rozhodně to ne. No, tak vy děláte v rádiu, ne? No, dělám i v rádiu a dělám tak různě. Děláte různě. No, trošku mě zarazilo, měli jste nějakou hádečku s Jirkou Krampolem, už je to dobrý? My jsme se od té doby neviděli. No tak, takže, takže je to vlastně je to dobrý. Je to vlastně dobrý. Nezhoršilo se. Ne. Vy jste se od té doby neviděli. Ne, ne, jako je to takový, jako je to fajn, no. Jo, je to fajn. Jo. No ale prosím vás, vy vlastně, no, už jsme tady sice probírali a stejně mě to pořád něčím fascinuje. Vy jste vlastně, když jsi přišla ze Slovenska, když jste přišla ze Slovenska do Česka? V 63. V 63. No. A pak jste první, co jste dělala, bylo s Otou Černým, ne? V České televizi, že? No, no, no. Tam jste byli taková dvojice politicko-publicistická. No, no, to jsme byli, jo. Ota byl jako skvělý, já si pamatuju na jeden zážitek, že jsme byli, já jsem už seděla v šatně, jo, a teď Ota přistupila a říkala, Zuzu, vole, víš, co se stalo? A já říkám, ne, co? A my jsme tam měli pozvaného tehdejšího primátora, on se jmenoval Koukal, možná na to jméno si vzpomenete. A měl nám přijet Bělobrádek, což byl Bělohrádek, kterým byl tehdy ministr pro hospodářskou soutěž. Tehdy bylo takové ministerstvo z Brna. A Ota povídá, ty vole, Bělohrádek volá, že nepřijede a poslal náhradu, jo. A já říkám, no a co má být? No ty vole, ta náhrada se jmenuje Šoukal. Ty vole, jestli se nám tady pustí Koukal se Šoukalem do sebe, já to nepřežiju, jo. A to fakt jako bylo. Jste tam žili takovou poměrně zajímavou dobu. A já jsem potom za tím panem Šoukalem šla a říkám, prosím vás, proč si nezměníte jméno? Teď by stačilo škrtnout ten háček. A on mi povídá, ne, na háček jsem hrdý. No, bodej. Tak, ale ne, ale tak vy jste z týhletý vlastně politicko-publicistický pak přešla vlastně úplně do světa divadla s panem Šimkem, že jo? No, já jsem napsala knihu, co kamery neviděli, to bylo ze zákulisí a on si ji přečetl, televize, on si ji přečetl a najednou prostě tam zvoní telefon ještě v České televizi a tam se ozvalo tady Šimek, jo? A já, jelikož jako on nebyl na Slovensku, to vlastně jak zemřel Grossman, tak to tam jako nebylo. A já jsem shodou okolností 2 dny předtím křtila CDčko tomu Jarkovi Šimkovi, tomu začínajícímu zpěvákovi, který měl před sebou jako, že bych strašnou perspektivu a tak. A já říkám, a vy jste ten zpěvák Šimek? A on povídá, ne, já jsem Šimek originál, jo. A ze mě tak vyhrklo, fakt, vy ještě žijete. A on se začal strašně smát, jo, a pozval mě do takového improvizovaného pořadu a tam jsme si tak nějak jako sedli, jo. No já vím, a pak jste dělali dlouho, že jo. Pak jsme dělali asi 10 let, no, dohromady. Možná i víc, 10 let, možná 10 i víc, no. No. No ono je to hrozný, protože on zemřel v roce 2004, to si nikdo jako neuvědomuje, no. Vlastně brzy. Mě se minule jeden ptal, jak se má pan Šimek, jo. Fakt, jako pozdravujte pana Šimka, to taky se mi stává často, jo. Tak zase je na to vidět, že si nevšimli, že tu není, což může být pozitivní. Což tak jako no, oni chodí ty reprizy a tak, takže oni si fakt neuvědomují, no. Ale jak vy to máte, tohleto, tu slovenskou sounáležitost třeba? Jo, tak tady je Slováků plno. Hmm. Ale pěstujete si to? Jako, že jste Slováci, jo? Já nejsem Slovenka, já jsem z Moravy, jo, my jsme se no tam dobře, ale tak a máte tam velkou takovou proporci jaksi slovenského působení, ne? No tak mám tam jako od třetí mluvíte třídy. Slovensky taky dobře. No hovorím, aj těž, aj slovensky hovorím. No. Teraz nedávno chceli se mnou rozhovor a že v slovenčině. No. Hej, no tak jsem, jako už jsem zjistila, že některé slovíčka už nevím. Jo. No, tak to se na tom jako já. Už to takové, jako, že nesu, ale zase zvládám také, jako, že hej. A tětičku zo Slovenska chcu, všade na představení chcu tětičku zo Slovenska. Jo, abyste předvedla. Aby jsem předvedla, hej, takže ona tak tětička hovorí, jako, že teraz má priateľku, hej. Aha. A ta se zamilovala do mladého. A sústavne mu vypisuje, hneď všade posiela mu SMSky zamilované, hej, minule sme boli na káve a ona hneď začala písať, ak sa smeješ, pošli mi svoj úsmev, ak plačeš, pošli mi svoje slzy, ak sa kúpeš, pošli mi vôňu svojho tela. O chvíľu dostala odpoveď, sedím na toalete, mám ti niečo poslať? No,
A vy jste vždycky byla taky specialistka na ty vtipy, že to, to vás jaksi celý život provází. Kam na to chodíte? A tak něco si i vymýšlím, jo. Teď mě například... Já jsem ještě nevymyslel žádné. Ne? No já jsem třeba teďka vymyslela, jak je to s tím, jak ta vláda přijímá na tu energetickou krizi, jo, ty, no. Ta opatření, že jedno z opatření bude, že Pankrát, Servát a Bonifác nebudou 3 zmrzlí, ale 3 teplí. To myslím, že neprojde, protože do toho vstoupí ještě jiný kritéria dneska. Ne, ale nebo ten Vinetu, jo? No. A to teda, na to mám jednu krásnou historku, můžu ji říct? Můžete, když taky vystřihnem, no. No jasně. Ne, my jsme, jak jsem teď byla v Americe, jo, tak jsme byli v Arizoně. Pardon, vy tam jezdíte za dcerou, za synem. Za synem a za vnukem už teď i. A jeli jsme do Arizony a v Arizoně kolem cest jsou indiánské dědiny, jo. Pravá indiánská dědina, jo. Tak já říkám, já chci vidět pravou indiánskou dědinu, jo. Tak jsme zastavili, tam takový indián, ale fakt jak z Vinetuovky, nádherný, za $5 selfiečko, jo, s ním a tak. Jako stál v kostýmu chlap. V kostýmu indián. No, indián, jak vyšitý, stál tam, jo, za $5, tam všichni se s ním fotili, já jsem si prošla tu dědinu, koukám, Indián telefonoval, jo? Já přijdu blíž a on mluvil polsky. No, ale to je to, proč ho Němci teď zakazujou. Protože říkají, že Indiány může hrát jenom Indiáni, nebo Indiána může hrát jenom Indián, že jo? A tak dále. Černoch a jenom Černoch. No, to jsou vám některý... řeknu, to bude Koranteng, bude hodně obsazovaný tady, když budou... No, to nemůže zvládnout, protože vlastně odpadne půlka klasiky. No, Otelo je nehratelné. Otelo, tak to bude po celé republice na straně. Ale ten Vinetu mě překvapil, protože to mě přijde vele idiotský rozhodnutí, že Vinetu a Očetrend jsou proti rasismu, no. Za morálku, že jo, za poctivost a tak dále. Ale tak to je ta doba, která teďko přinesla tohle běsnění. No a to jsem se chtěl zeptat vás, s tím nikde nenarážíte na tu korektnost. Ale myslím to... s tím vaším žertováním a vtipkováním. Jo, chcete říct, že jako jsem za čarou, jo? Za současnou. Ne, já to nechci čarou. Říct nikomu, ne, nikdy. Jako... Já se vás ptám, jestli vás s tím nikdo neobtěžuje. Ale tak občas mi něco škrtnou, jo? Jo. Že to neprojde, jo? Ale většinou je to kvůli politikovi. Aha. Tak to no. Je ten generační přenos, tak můžete být ráda, že no. Oni Ježíš, vědí. To se mi stalo, jak jsem měla 70, jo, v květnu, tak na Impulzu to hlásili od rána, jo. Od rána hlásili, že jim je, a že přijdu do vysílání. A jak jsem vyšla ven, tak první paní, která mě viděla, mi pojala, Ježíš, paní Hubilková, já jsem tak šťastná, že vám mohu osobně popřát k těm 80. No tak to je drobnost, přeřek. Ne? No já jsem si říkala, mám ji opravit a říkám si, že je to už blbý, jako 10 let jsem tam. Navíc Šimek vždycky říkal, že od 70 panuje unisex, jo. Takže ano, jako... ale teď vy, ne, myslím, na to háklivá nejste, ne, druhá věc je, ne. Tak řekněte o ní, co víte. No, ještě. Takže... Co oni vím, jo? To bylo zajímavé, protože on chodil s nějakou Japonkou, jo? A ta Japonka mi byla strašně nepříjemná. Já nevím, ona vůbec nemluvila, jo? Ona byla s nikým taková... nebo jenom s váma? Vůbec s nikým, jako s nikým. Ona byla furt ticho. Meditovala, jako furt no. Takto, jo? Ale šla na to dobře, protože syn dělá v garáži a ona mu tam pomáhala, jo? Vždycky. Mlčky. Mlčky, jo? No, to není špatný. No a ta toho balila už asi 5 let, jo? A furt nemohla. No jak to měl poznat on, když ona furt mlčí, no, jo? No a tato druhá, co s ní teďka žije, ta Lisa, jo? Tak tato vystihla, jo? Aha. A začala přeze mě. Začala mě... Přes vás? Ano, začala jakože... Oni byli spolu na tenise, ona taky napalovala tenis, jo, a teď jako povídá, a tvoje matka prej sportuje, já jsem tam vždycky chodila běhat, jo, a normálně prostě mě vzala do auta a chodili jsme spolu. Řeknete spolu. A celou tu dobu mi vyprávila, jak ho miluje, jaký on je krásný, že to je nejkrásnější muž jejího života, jo, a teď já prostě to,
No a nakonec to dopadlo tak, že jsem mu říkala, hele, ale tato by možná byla i lepší, jo? Jo. Jo, a najednou... A když jste mu to řekla, by mě zajímalo, to bylo asi třeba... Asi před dvěma... Ne, já myslím třeba u jídla, nebo... Mě by ale to tak mezi jídlem a tak, jako to teď jsem si vzpomněla, tahle ta Liza... No, a já říkám, hele, jak jednou jsem přišla, jako ona mi tam vyvedla na to a ty mi začala před ním strašně chválit, že její matka už se na to vykašlala při třetí zákrutě a já jsem došla až tam nahoru, jo. No a tak, jo, chválila mě. Chválila. No, chválila mě, jeho, jo, a tak, no. A najednou přijdu a jsem zjistila, že ona je těhotná s ním, no. No a tak jste jí mohla zase pochválit. No, takže já se nepochválím, takže já teď vlastně nemůžu proti ní absolutně nic mít, protože de facto jsem mu ji vybrala já, jo. No ale tak ona to s váma uměla, no, když uměla. To s ním bude umět, tak a to bude dobrý. A ona to s ním umí. Jo. Ježišmarja, to jako to. Já jak se to projevuje? V životě bych to nedokázala, ona se po něm plazí jak břečťan, jo. A tvrdí, počkejte, že jako, ho jak se po něm plazí? No tak, jako. Já vím, ale kdy, jako když je v práci. No, ne, když přijde, jo. Když, no, tak to je normální, to ne? Ježí, jo, za to ním, normál. Teďka s tím dětskem a teď oba. No jako vítá takhle, ho doma, ne? Vítá ho doma, no. Jo. Hned mu navaří, jo. No a vy to popisujete jako nějaký, to je normální. Jo, u vás, no. Jo? No. No tak já se nevím, objímáme, jako... to je doba, pak jo. Se jí, že jo, to je radost taková. Jo, ale to je až do půlnoci tohle, jo. Každý já vím, a vy jste měla jaký to, jak vy jste byla zvyklá žít v nějakým partnerským, jste přišla domů a nazdar, nazdar, a šli jste si každý do pokoje, nebo co? No tak do pokoje ne, no, ale takže bych se po něm plazila a říkala mu, já tě tak miluju. Jo. No když to tak cítí. No tak já to asi necítím. No ne, tak... No jo, no tak vy jste to necítila, partner pak taky ne, to je že? Těžký, no. No, to je studený máte odchov. Máte pravdu, no. To je studený odchov, no. No tak ale to jim nemůžete zazlívat, to je právě krásný. No, takže to tak jako ona to s ním fakt jako... No ale ona je vřelá k němu. Ona je vřelá, jste byla chladná. Ale on je po mně, jo, takže on tam tak stojí jak takový ten a ona se po něm plazí, vypraví mu jak mile a on nakonec řekne, me too, jo. a to je všecko, jo. No, no, ale tak je to lepší, než kdyby se takhle plazil ona stála. To je pravda. Tohle je ta lepší varianta. No, a ještě vám řeknu krásnou věc, když jsem tam přišla, tak mi říkají, babi, mluví moc, ne? Ne, já jsem jenom si tak říkal. Ale, tak to se vystříhne. A říkají, babi, že si chceš užít vnoučka, jo, 11měsíčního. Já říkám, no, to bych ráda, my ti ho dáme na noc. Já říkám, Ježíš, to je dobrý, jako to je takový jako důvěra, jo? Představte si proč. On od 6 měsíců chrápe jak starý chlap. Ale normálně, tak to jo. Jste si jistá, že to byl ten vnouček? No právě já jsem přišla do pokoje a slyším, a já říkám, Ježíš, tady se mi někdo vloupal, jo? Já hledala chlapa, kde tam je, no, to jo? To může být soused, no, dokonce. No právě, jo? A já koukám a to z toho uzlíku se line, jo? Ale takto, tak jsem ho obrátila na druhý bok, nic, jo, dala jsem ho na břicho, tak to zaprotestoval, dal se na záda a znovu, celé noci, jo, takže jsem pochopila. Každou noc takhle, no, každý, no něco každou na průduškách noc. Asi. Ne, na průduškách ne, protože to je nosní mandle, že mu jako doroste, prej. Tak já nevím, jako to jako, asi... Jakože od 18 už toho nechá potom. Já nevím, ale asi hodně chlapů, co chrápou, tak nemají nosní mandly dorostlo. Jo? Takže já si myslím, že to je na furt. Jo? Oni normálně mě nechtěli pustit, protože oni konečně se vyspali. Jo? Takže, no, tak to chápu, proč takže mi normálně prostě, no, že babi, já nemůžeš tady zůstat, jako natrvalo. Já říkám, no to by se vám tak hodilo, jenom si ho užijte. Jo? No vy jste dostomilá dáma, no. Taková, jak si, co si hlídá svoje ve všem, no, tak, že jo? Jako, když se 5 týdnů nevyspíte, tak to je dost blbý, jo? No to je blbý, to já vám rozumím. Já myslím, že tak celkově si umíte ohlídat svoje, ne? No to si umím. No. To jsem si myslel vždycky. Jako, proč ne? No tak a mám se v tomto věku někomu přizpůsobovat? No ale myslím, že máte takovou vrozenou, jak si svoji pevnost v tom, že si nenecháte nic. No proto tak. Jsem sama. Čili vy jste dělala nejdřív, to jste studovala v Brně, ne? Mm-hmm. Konzervatoř. Přesně tak. A po konzervatoři jste šla na JAMU v Brně, z té jste odešla, ale tohle je dobrý, jak já něco říkám. No, přitakávám, říkáte to správně. No, ale tam jste odešla dřív, protože vás to nebavilo. No, já jsem už hlavně zároveň hostovala v Městském divadle v Brně, Brno, tak tam už jsem měla roli. Tak jo, takže jste si říkala, co byste se zdržovala tady s... No, jamu, když už máte práci, že jo? Trošku, no, trošku. No.
A pak jste přešla do Prahy jak? Pak jsem přišla do Prahy tak, že mě bylo zavoláno s nabídkou. Dostala jste nabídku? Dostala jsem nabídku na roli, případně na angažma. A já jsem ho vzala. To bylo takový jako... No a tak jak jste na tom teď, tak dobře, ne? Tak hrála jste tady v nějakých seriálech, hrajete v divadle, že jo? Vy hrajete u Lucie Bílý taky, ne? Ano. Ona říká, že jste její dcera, nebo co? To je proto, že ona má syna, jenom tak neví, jo. No, je to super, ale... Ne, takže práce máte dost? Jo, daří se, musím zaklepat, daří se. Prosím vás, třeba prach na předmětech jednotlivých? To se učím, to spíš je na mém klukovi. Jako on utírá prach? No ne, jako on je v tomhle tom asi větší pedant a hlavně pořád říká, že uklízí líp než já. Vy jste dva takový uklízeči? A ne, no tak jako, já nechci mít doma bordel, hlavně já ráno, když prostě... Já taky ne, ale mám ho tam, no. Mě to znervózňuje a teď hledáme řešení pak, co s tím, ale... On taky je takhle uklízecí. Není úplně jako takovejhle, jako ale hysterický. Hysterický není, ale já jsem hysterická, že není asi tak moc hysterický. Počkejte, ale tak vy nemáte zas tak velký byt, snad ne? No teď hlavně nikde moc nebydlíme. My totiž jsme se přestěhovali tak, abychom dožili. Teď to nemyslím blbě. Jakože... No blbě, to je ono vaše věc. Počkejte, ono to zní asi blbě, ale jako bydlíme někde přetrvačně, abychom se potom odstěhovali, kde to jako dáme dokupy. Takže už jenom ta myšlenka toho... A tam, kde bydlíte prozatímně, tam si uklízíte. No to já musím. No, jo, protože... by bylo dobrý vám něco pronajmout. No, to my si chceme nejdřív zrekonstruovat a potom se do toho jako nastěhovat. Ono je plán, máme plán. No, vy jste taková hodně temperamentní. Jo, protože, no, jsem. No, ale, no, to je super. A povídáte si někdy? To, že mě napadlo, že on pořád opravuje, vy pořád uklízíte. Ale jo, povídáme. Jo, jsem ráda, když se mě zeptá třeba, co v práci, co v divadle. No, tak to vás spojuje, že to mě spojuje s ním, ano. A je to fajn. Jo. Mm. No a z té práce, co jste teďko všechno dělala, tak co je taková vaše největší radost? Ty jo? Já mám radost ze všeho, co já dělám teď. Já vím, tak něco větší, něco trošku menší. No tak teďko opravdu jsme úplně ponoření do zkoušení Okno mé lásky na Broadway. Tak to tam jako děláme od rána. No tak vy vystupujete v muzikálu, to vás baví, ne? Jo, to já mám muzikály ráda. Muzikály nejvíc, ne? Jo. Já mám ráda, jako činohru mám ráda tak či tak. A říkám, že bez činohry nejde dělat nic, ani jako muzikál, protože to je pro mě potom blábol. A myslím, že se snažíme tam o něco, doufám, že to nebude blábol, myslím, že to bude hezký. A tak je to takový intenzivní zkoušení od rána do večera. Prosím vás, ano, povídejte. Já než se nadechnu a dostanu pokyn. Ano, povídejte. No a třeba to zpívání, tak zpíváte výborně, že jo? Myslím, jak mám pořád ještě co zlepšovat, ale... Je to jako... Je to dobrý. Je to dost dobrý. Je to dobrý. A chtěla bych, aby to bylo ještě jako super. Jako to je vejš. Na to taky vám šlo rovnou. To se taky, jak to je věc talentu. No, ono totiž, ten zpěv jsem měla jako nejpozději. Tuhle tu složku. A pamatuju si můj nejhorší okamžik, kdy byly ty předváděčky na Zušce, v Pardubicích to ještě bylo. Mm-hmm. Paní učitelka natěšená, že určitě to bude skvělý a že budu hrozně šikovná. No a mě taky vždycky se těšili. No, ale já jsem přišla... Pak byla deziluze. Já jsem přišla na to jeviště a já jsem měla takovou trému, že já jsem nedokázala... No, já jsem nedokázala... Ne, já jsem blbě napil jenom. Jsi kucknu, no. Jste udělala gestu, jako že končím úplně. Ne. No, už je to tady. Já si kucnula. No, už je to tady. Já jsem nedokázala vydat ani hlásku. Já jsem jenom stála, otevírala pusu. Měla jste stres takový. Ale hrozný. A z toho máme... Já vydával rád hlásku, ale všichni byli zoufalí. Ne, tak vy máte totiž ty talenty, které já bych chtěl mít, protože se vás na to tak vyptávám, víte? Step mě zajímal, zpěv, o tom ani nemluvím. A vy nespíváte vůbec? Já si myslím, Dneska už ne. Mnoho let jsem myslel, že to je nějaký záměrný bojkot, než se prokázalo, že i zvířata odcházejí. Jsem zpíval. Je to jako až obdivuhodný, kam já se dostanu s tónama. Co vás to tak rozesmává? Já si to představuju.
To si neumíte přece. Prchá, já se omlouvám, v pohodě. Ne, to si neumíte. To jsem začal zpívat a ty lidi se chytali za hlavu. Ani se nesmáli, to nebylo ani směšný. To působilo rovnou tragicky. Jo, takhle. No, proto se tak ptám lidí, co mají ten talent, jak k němu přišli a takový. Jak? No, ale když už si to napíšete jednou, tak co on s tím chudák má co dál dělat? Potom třeba právě, že zařizuje to, abych neměla, protože já si někdy naslibuju, vednu a já, jasně, protože každá práce teďko, já jsem hrozně ráda za každou, takže já říkám, jo, jo, můžu, a pak najednou si to zapíšu a říkám, a tady mám nějaký krizový, musím to říct, zapomenu na tomu to říct, aha. Ale potom, když máme třeba, to bylo předevčera, nebo někdy jsme měli večer, pojďme udělat termíny, tak najednou tam máme kolizi, tak on už rovnou a... Bude řešit. Jo. Tak... Jo, no ale tak partner by vás mohl vyfotit a... To mě fotí. Jo, on si to dává na svůj Instagram, jo, nebo... Je pravda, že on si to dává tak na Instagram, že já potom s tím nemusím nic dělat a jenom to vlastně se mě objevuje, že mě tam sdílí. Takže já to mám tak... Vy se tam dostanete jako sdílená. Já se tam sdílená dostávám. A vy jeho taky sdílíte? Já ho taky sdílím. Jo. Když tam jednou za čas něco frknu, tak ho tam taky frknu. Jo. No. Ale...